Čau, my tě vítáme u toho videa a dneska je to nová série, doufejme. Ano. A je to první video z nové série. Ano, doufám, že to bude mít úspěch. A o co teda jde? My si, jak můžete vidět, už máme přichystané, založíme nové účty. Tvéře Pokémon GO. Ano. A ty si přes léto, případně potom ještě později, když máme úspěch, budeme budovat. Já to teda udělám tak, že já přes léto nezapnu jiný účet než tento. Takže jdeme vytvářet. Takže. Tak. Tři, dva, jedna, teď. Tak, tři. Já tady mám normální výběr, jakože continue with Apple. No tenkrát nebylo. No. Proč? Takže pokračovat. Já doufám, že tam jsem přihlášena za ten e-mail. Tak, bylo. Vy teďka to máte u mě vycenzurované. Tak já už tam Ondra vytvořený účet. To načte. Tak můžete vidět Ondra Pokémon. Tak tady to máte taky zacenzurováno, tady je uživatel odhlášen. Což je trochu problém, takže já se budu muset podívat asi na heslo do mobilu. Takže já to teda přihlašuju. Taky primitivní heslo, já jsme nepamatuju. Mě to teda vyhodilo, že to chce schválit nějaké podmínky. A samozřejmě nebudeme je číst. Ne, podle mě bude úplně brutálně oprus plnit všechny ty Jumpstar research a tam je jako discovery a blablabla, všechno to zase ze začátku. Tak, e-mail me events of the... Jo, já dám se. Jasný, tam. Accept. OK. A jdeme to je nové. Hello there, I'm Professor Willow. Did you know? Počkej na mě. Oh, ty zvuky. Hello there, I'm Professor Willow. Překlik na to, co máš ty. Did you know that this world is inhabited by creatures known as Pokémon? Pokémon can be found in every corner of the earth. Same bla bla bla. Takže já to řeknu. Někteří běží po pláních, někteří lítají v oblacích, někteří žijí v horách, někteří v lesích a někteří blízko vody. Ano, strávil jsem celý život studováním těch Pokémonů a zeměpisů. Will you help me with my research? Můžeš mi pomoct s mým výzkumem? Jasně, že jo. That's great. Jako bych věděl, co řekne. You need to find a collect Pokémon from everywhere. Jo, potřebujete blá, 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 najít se Pokémona. Choose your style, stand your adventure. Ano, vytvoř si svůj style. Mm-hmm. Na to! Jdeme na to. Ok, tak já budu teda chlap, nevím jak ty. Já budu určitě holka. Ice. Takže to bude kde? To nechám, ty oči a skin. Já to vlastně v podstatě nechám, já nevím. Já jsem si nechala takové modré, protože víš, jak mix tady nemáš, takže já jsem si nechala ty první úplně klasickou. Asi tak. Tak. Skin. Tak pleť asi necháme. OK, takže pleť jsme neměnili a dál jdeme skoro nic na šipečku. Tak, je to všechno? Yes. Když tak mění kdykoliv, tak je to jedno. No, ne, asi. Welcome. Tak, teď to bude chtít jméno, ne? There is Pokémon Nerby. Máš to Pokéball, až to bude jasné. Jo. Takže. A tady jsou tři základní Pokémoni. A musíme pět, aby se pětkrát spawnili, ne? Aby jsme měli Pikachu. A my jsme si řekli, že chceme začít Pikachuem, takže my vyrážíme. A už tady máme Pikachu, jak můžete vidět. Jdu taky chytat, takže máte. Pikachu mám kruka, nevím jak ty. Já taky. Můžete vidět tady záznamy obrazovky nějak třeba zmenšené. CP, otazník. Já zapnu ARK a je to zajímavější. Profesionálně točené už. To dozvěděl ještě, že to je neomezený počet na toho prvního, tyjo. Já jsem to minul. Mě už skočil, mě už to přesvědčil a jednou mi to odrazil. Tak. Ježiš, mě bolí ruka, já bych nemohla být vlogger a já už to říkám. Dva. Já jsem to říkala už v nějakém už videu. Mám na první heč. A druhý teda, sorry. Já už jsem to říkala v nějakém videu, co jsme točili. Pikachu, a já bych nemohla být vlogger. Mě bolí ta ruka už. To je 25. Pokémon v Pokédex. Tak se prej nepodívám. A já dám se ho do favoritu. To není Uprise? Není ještě no. Dám se ho do favoritu. Pětky, ne? A už level up, neautomaticky. Aha. Congratulations, jo, you got a first Pokémon. No, jak se bude jmenovat? No. Nelly už určitě bude zabrané. Můžu to zkusit, že jo? Tak co? Poké Nelly a Poké Ondra budou určitě zabrané. Já nechci být Poké už. Ne. Zkusím Nelly. Tak bude zabrané. Hej kámo, zkusme něco úplně random. Ondra realitní kancelář. Koronavírus. Nelly covid. Korona.
Korona Ondra Nelly. Korona. Ondra Covid Nelly Korona. Počkej, korona, počkej, korona Nelly. Jsme na dobré, cestě. Takže COVID. Korona Nelly. O, není. A já si dám Korona Ondra. Jsme stejný. No. Au. Chceš vypíchnout do očí bez toho. Korona Ondra. Není. O, tak dobré, tak bereme asi, ne? Ok, yes. Yes. Oh, what a cool nickname. Nice to meet you. You will need more vocabulary. Takže Pokestopy. Jo, you can yes, find the Pokestops. You're found into place, so blah blah it's blah. Go, from let's now. Go. It's time to... Já byla tady. Let's go. Protočíme. Tak, protočíme se tady hned jeden. Jsou suší dva dny. Koně zná dva už. Takže my se ozvím, až budeme něco zajímat, budeme chytat. Takže jo, naskočil nám pátý level. Já to nevím, že pátý je pravé ruce nápad. Kdybyste viděli, jak to držím. Udělej fotku, jak to držím a dáš do toho videa. Počkej, to bude v tom záběru. Ano, tak to drží Nany. Tak to drží ten Nany. Naskočil na teda pátý level. A pátým levelem, no ale naskočil Mythical Discovery. Což my si splníme teda za kamerou. Ano. Něco málo. Ano. Protože dneska pátým levelem. Kam to je ten display protlačíš, tak budeš plakat. Dneska to, když to spadne, tak to bude sranda. Spadá dneska totiž pátým levelem skončíme. A Dutchcock se někdo objevil. Takže jdeme volit barvu týmu. To bychom mohli, kde se to dělá? Neřadím. Jo, já skoro nevidím žádný gym. As a Pokémon trainer, you're ready to participate in Pokémon battles. I have three excellent assistants. Jo, jasné, Candelato. They each lead a team and each... What are you doing? Já bych se nemusela držet. Já se předěl, to budeš plakat. Tak to bude presenda. Ale pojď aspoň takhle nesmít. Já taky ne. Jdeme za Sparkem. Počkej. Tak, já to proklikám. A podám asi tým Mystic, ne? Ano, samozřejmě, klasika. Nebudem za Blunt. Já jsem to proklikala. A nebudu za Candelu. Nejsem ready, já jdu za tebou poti. Takže jdeme za tohle? Mystic? Team Mystic, okay. Yes. Velkou to Team Mystic. Kámošku, už jsme se s tím přidat do přátel, takže... Tak jsme modrý. Ano. Takže se asi budeme přidat pak do gymu. My si přidáme do gymu Pokémony. Snad dneska získáme nějaké Pokécoiny. Pochytáme víc Pokémonů. A začneme Mythical Discovery a určitě budeme to plnit Go Fast Skills. A my se ho uzmeme brzy, protože tahle série bude snad našlapaná. Takže čau. Lepší, jak nikdo přede mnou. Tu zkoušku musím zvládnout sám a trénink je věc má.